Marcele, vítej po 5 letech zpátky ve Slavii. No, děkuju. Co na to říct? Jsem tady rád. Jak se těšíš na své nové působení? Těším se moc, mám od toho jistý očekávání a doufám, že se naplněj a nechci znít, jako to říká každý, ale budu se snažit dělat maximum pro to, aby to dopadlo co nejlíp pro všechny. Ty jsi po svém odchodu v Liberci působil v anglickém Fulhamu a v Belgii. Jak vzpomínáš na to svá zahraniční angažma? Tak vzpomínky mi na ně zůstanou, myslím si, že mi to hodně dalo, ale teď už bych se tím nechtěl úplně zabírat a beru to jako minulost, který se hodlám, ne poučit, ale hodlám si z toho něco vzít, ty zkušenosti přenést sem a už jsem to uzavřel, už nad tím nepřemýšlím. Tvůj přesun do Slavie proběhl poměrně rychle, jak to vůbec celé začalo? Je fakt, že se to seběhlo opravdu rychle, že jsem ani neměl úplně čas jako nad tím nějak spekulovat. Já jsem byl rád za tuhle nabídku, že přišla. Vážím si toho a tam nebyl čas na nějaký prostoje. Prostě já jsem to v Gentu necítil v ten moment tak, jak bych to cítit chtěl. Takže jsem podepsal smlouvu, ukončili jsme tam to dohodou a vlastně teď jsem tady. Takže seběhlo se to rychle. Ty jsi ve Slavii působil od malička, tak jak se těšíš, že navážeš na tato svá mládežnická léta? To je pravda. To je těžký jakoby takhle předpovídat, jak na to člověk naváže. Já doufám, že na to navážu dobře, ale na druhou stranu já tady v lize na to nemám moc na co navazovat. Já jsem tady hrál jenom v mládežnických kategoriích, takže jsem jdu vlastně úplně s čistým štítem, co se týče ligy, ligových zápasů a netroufám si jako odhadovat, ale těším se na to. Doufám, že to bude prostě že to bude dobrý. Takže na jaře první domácí zápas na novém stadionu ve slavistickém dresu. Přesně tak, teď se to shrnul.